České republice se většina hudebníků věnuje muzice spíše jako volnočasovému koníčku a hlavní zdroj příjmu si hledají někde jinde. Ano, já jsem zaměstnán na plný úvazek, normálně v práci a do toho si tou hudbou vlastně tak trochu přivydělávám. Hlavní můj příjem tak je ze zaměstnání, což je výuka bicích na ZUŠ, tam jsem na plný úvazek, což není až tak velký příjem, ale pokryje to takové ty životní náklady. Pro mnoho hudebníků je velmi náročné časově skloubit koncertování, zaměstnání a osobní život. Zatím je ta práce skloupitelná s osobním životem, snažím se to nějak dávat dohromady, rodinný život a práci a ještě tu druhou práci, vlastně tu kapelu. Dá se to, ale když je zrovna velká míra koncertů, tak je to docela složitý, takže teďka, jelikož vyučuji na ZUŠ bicí nástroje, takže teďka, když jedeme turné, tak musím rušit vždycky v týdnu hodiny, pak je musím nahrazovat a teď to třeba dělá za 2,5 měsíce 80 hodin výuky, které musím nahradit ve svém volném čase. Studium se dá skloubit, ale je to dost náročný. Pro většinu muzikantů jsou začátky nejtěžším obdobím její hudební kariéry. Dosud jsem příjem z koncertů měl jen takový jakoby nahodilý, nebo občas to třeba bylo víc peněz, ale většinou jsme to vráželi zpátky do kapely, takže se to investovalo zpátky. Já bych řekl, že naší kapele se již daří po finanční stránce, respektive samozřejmě vždycky to může být lepší, ale už to aspoň dospělo do té fáze, kdy si můžu dovolit tady kluky zaplatit a nejezdí se mnou jenom zadarmo. Přestože je v České republice hodně kapel a hudebníků, jen málo kdo je schopný se hudbou uživit. Barbora Kračmarová, Publicistika.